Vrátí se Heinej z lesa domů a adjunkt tam na jeho manželce, tak sundá tu flintu z ramene, namíří a konečně jsem vás načapal a teď ti ustřelím koule. A on, ne, Heinej, ne, dej mi ještě šanci. Dobře, tak si je rozhoupej. Jede kamionák a teď si pustí rádio a pozor, na 15. kilometru dálnice D1 pravděpodobně přistáli Marťani, takže pozor na ně, nejsou teda nebezpeční a když se na ně mluví pomalu, tak rozumí i česky. A kamionák na to zapomene, přijede na 15. kilometr, zajede na krajnici, že se jde vylejt, přijde k těm svodidlům a tam zelený mužíček vytřeštění oči. A on říká, to je ono, to jsou ty Marťani. Ahoj, přicházím v míru, jsem Pepik. A to je můj kamion. A ten furt sedí čumí vytřeštěný a on. Pepik, kamion můj. A on, no, já jsem tady Heinej, tak mě nech aspoň vysrat.